Slovan tentokrát nedokázal v Duson Aréně vyzrát na Viktorku Plzeň. Pane Kozle, dal by se z vašeho pohledu rozdělit zápas na dvě části do té inkasované branky a po ní? No, tak já bych řekl, že ten gól určitě určil ráz a Viktorce pomohl, protože předtím si myslím, že jsme tam měli některé dobré pasáže, ale Viktorce stačí jedna kvalitní akce a to jejich provedení je prostě úplně odlišný než to naše v té finální fázi. Takže oni vlastně dali gól, dostali se do pohody, pak my jsme začali kazit a ta první půle po tom gólu nebyla dobrá. Druhé poločas jsme změnili trošku rozestavení a myslím si, že jsme v druhé půli měli víc šancí než domácí, ale bohužel jsme ten kontaktní gól nedali. Na to navážu otázku, jaké zazněly pokyny od vás o tom poločase směrem k hráčům? No tak samozřejmě jako všichni byli skleslí, protože ten průběžný výsledek nebyl příznivý a nějaké chyby jsme tam dělali a spíš jsme jako se upínali ty druhý půly, že když dáme gól, že ještě se s ním dá něco udělat, ale bohužel to se nám nepodařilo. Vy jste se snažil oživit hru střídáními už na začátku druhého poločasu, ale úplně se to nepovedlo z mého pohledu. No tak nepovedlo, já si myslím, že ten druhý poločas, že byl prostě vyrovnaný a že, jako říkám, ty šance jsme měli, takže tam to bylo opravdu o tom, jestli se ten gol střelíme, tam měl Jusuf šanci, že jo, pak tam měl Havelka tu střelu a to jsou situace, které domácí prostě dokázali přetavit v gol v první půli a nám se to nepodařilo. Dobře, tak děkuji za rozhovor. Ani za co.